Jitrničky, jelítka či ovárek. Na takovýchto dobrotách si měli možnost pochutnat obyvatelé Hněvošic. Chodí tady k nám nejenom místní občané, ale i občané z vedlejších vesnic, protože výrobky jsou skutečně kvalitní. Místní sbor dobrovolných hasičů zde totiž uspořádal zabíjačkové hody, které od ranních hodin lákaly mnoho občanů. Toto je vlastně třetí ročník hasičských zabíjačkových hodů, které tady pořádáme v Hněvošicích místní hasiči a hasičky. Na té dnešní akci se podíleli všichni aktivní hasiči. Bylo to jak družstvo mužů, družstvo žen, družstvo mladších žen, i všichni starší, celý výbor zkrátka. Bylo to přibližně 30 lidí. A na jakých dobrotách si mohli pochutnat? Máme zde tmavou tlačenku, světlou tlačenku, máme zde jatrový salám, sekanou, máme zde špíz připravený. No a samozřejmě toto všechno i v teplé formě, takže lidé si můžou jak výrobky ochutnat zde na místě, tak si je můžou zakoupit i domů k jídlu. Těch jitrnic, tam je přes 500 kusů udělaných a pak ještě volná gardavu, tu jsme vůbec nedávali do střev, ta je jenom volná. Sekaného tam je kolem 40 kilo. Kdo chtěl, měl možnost si pochutnat přímo na místě. Připraven zde byl totiž speciální stánek posezení, ale i hasičská klubovna, která skýtala všechna důležitá ocenění hasičů. Tahle klubovna byla zbudována v roce 81 minulého století, takže je vlastně 30 let přibližně v činnosti. Když se podíváte, tak uvidíte úspěchy místních hasičů. Máme tu pohary, protože je na časopise nebo v novinách hasičských soutěž, tak jsme je schválně počítali a zapojili jsme se do té soutěže. Tak máme jich tu přesně 528 kusů. Pořadatelé mohli být opravdu spokojeni, fronty se tvořily po celý den. No je to dobrá akce. Koupil jsem si všechno, co bylo. No já myslím, že nějakou tlačenku si tady koupíme, kousek nějakého řízečku. Na zub cosích, jo, moc ne, ale aspoň na večeru a na zítřek cosích a je. Je to výborné, že si můžeme nakoupit zabíjačku a je výborné. No. Super akce, má se to dělat v každé obci, si myslím. No a samozřejmě k tomu jídlu zde máme i něco na zapití. Máme zde kvalitní slivovici vypalenou zde v Hněvošické palírně. No a letos poprvé zkoušíme teplou medovinu prodávat, tak věříme, že bude lidem chutnat, jak ta slivovička, medovina i ty výrobky, které jsme zde po dva dny připravovali. Z Hněvošic Markéta Jeníková. Pan Kuchař, pan Lokoč, ten nám tu právě ty teplé výrobky